Shit. The fuck. Do prdele. Kde jsem v pasti? Do hajzlu. Co kurva? Jo. Jaž prdel, odkuď? Co dělá? To prdela. Okej, dobře. Ty pičo. Dobrý no. Na stejném místě ne, takže jo, mě nenajde. Oh fuck. Ne, nech mě, to je zmrt, ale on cheatuje. Do prdla. Fkem to zapínáš baterku. Musíš co to najít? Slendermana. Tady to nastříkal. Jo. A co je mým cílem? Přežít. No a do jaký doby? No prostě přežít. Ale ty jsi rychlejší než já. To právě. Pomoc. Bože. A vole, jo. Dělej, či se krčí, já se terala. Jestli chceš, tak si můžeš ten Garry's Mod koupit taky a můžem být tady oba dva v téhle mapě. Já jsem myslel, že tady je ten kombajn. Našel mě. Jo. Ahoj. Já tak tam nejdu. Já to vemu. Oši. No! Co to? Okej. Dobrý no. Kurva! Oh shit, už tam je. Jau. Yeah.
mu uteču, tak po mně půjde. Jau. Zmrt. Pomoc. Kurva! O kurva. Jsem zase seknul. Ha. Ty se, jak si přede mnou jako schová, jo? Neschová. Kurva. Hm? Oh fuck! Wee! Ach jo. Oh, hello. No jo, no. Well, hello. Oh, fuck. Čau. Nazdar. Support zase dopředu. Jo, mezi tím zdrhnu. Čum. Sem nechci. Wow, hello. Nazdar. Čum, jak jsem u toho bejtnul. Teď jsem utekl. On neví třeba. Jo, tak ví. A zase, kámo. Teď zase neví. Lol. Jsem utekl jak pán. A čum zase. Jo! Běž! Mě nechal. Ale já ho rozhodně nenechám. Neví třeba! Tak ví, no. On když je blízko tebe, tak je tak nějak stej trošičku rychlejší jak ty. Ale když je na druhé straně mapy, tak je třeba ultra rychlý, protože on se k tobě dostane fakt jako rychle. Na to, kde byl. Tak u tebe je prostě během chvilky. Čum tamhle za chvilku vyjede. Za 3, 2, 1, 0, minus 1. Se na to vysral nějak. Bo někde číhá. No, jak jinak. To jsem měl čekat od toho, od něj. Od takového zmrda, jako je on. To jej určitě nepůjde, protože tady to nemá rád. Čum, jak půjde, jak jde zpátky teďkon. Pokaždý tady jde zpátky a jde se schovat do kouta, tak nevím, co dělá.
Jak vykoukl, ne? Jak se schovává ten zmrt. Schválně. O kurva. A zase. Tady to prostě nemá rád. Kdybych byl tady, tak po mně prostě nepůjde. A za chvilku se objeví tady na sopro, tady vykoukne. Čum, bav. A kurva. A zmizel prostě, není tam. Juhu, proč zrovna tam, kam se chtěl jít, vyšel. A zase tady vykoukne, až tady půjdu. No, co jsem říkal. Dlužíte mi stovku. Mrdek. Tady nemůžu. Tak to moc pro něj to. Víš, jak jde zpátky? Jak jde zpátky? Co dělá? Třeba nevím vůbec kde je. Oh fuck.